Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, posluchačky z řad mladých kardiologů. Dovolte mi, abych vám představil pana doktora Marka Suvu, který právě společně s profesorem Ošťádalem společně blog interaktivní kazuistiky z okruhu monitorování hemodynamiky. Já bych rád využil příležitosti a Marka se zeptal, co ti to přineslo, nebo jak jsi vybíral kazuistiku, nebo odnesl jsi z toho něco i ty jako přednášející? Určitě, díky moc, Michale, za slovo. Určitě jsem se něco odnesl. Pro mě, jakoby pro ještě relativně začínajícího kardiologa, je vlastně otázka hemodynamiky a akutní vlastně péče o kardiologické pacienty poměrně stále novinkou, takže vlastně všechny ty zkušenosti, které nabírám, tak jsou pro mě velmi cenné. A vlastně ty dva pacienty, které jsme tam měli v rámci té kazuistiky představení, tak oni byli v zásadě jakoby takový ty typičtí pacienti, s kterými se potkává pak každý kardiolog, jak na jednotce intenzivní péče, tak vlastně i na koronární jednotce. Konkrétně se jednalo teda, jestli to můžu prozradit, to pacienta vlastně se septickým šokem a kardiogenním šokem dohromady a vlastně jeho management, který teda bohužel nedopadl dobře, ale i to je součástí té medicíny, a jeden, který dopadl dobře, a to byl pacient s kardiogenním šokem a perikardiálním výpadkem těžkým. Takže za mě určitě přínos to mělo pro mě a doufám snad, že i pro posluchače. Myslíš, že ti to přineslo něco do praxe, třeba i to úvodní sdělení, jenom divákům představím na začátku, teda byla krátký teoretický úvod profesora Ošťádala, který nám představil různé způsoby monitorování hemodynamiky, pak následovaly tvoje dvě krásné kazuistiky. Něco konkrétního z toho teoretického úvodu, třeba co tě zaujalo, co by šlo nějak použít v praxi? Určitě pan profesor měl tu přednášku velmi trefnou, velmi jakoby, jako v zásadě prošel vším, co se tam projídalo, a jediné, co jsem si z toho odnesl nejvíc, že bych tu monitoraci té hemodynamiky aplikoval u těch pacientů více, protože ono přece jenom už je trošku na úpadku, co se teďka jakoby dá změřit s echem, tak už je jakoby toho extrémně velké množství, ale přece jenom ta monitorace té hemodynamiky má ještě svůj význam velký, a jak přednášel pan profesor, tak ta interpretace jakoby nakonec není až tak složitá, jak se na první pohled zdá. Určitě. Tak jo, tak děkuji za rozhovor a těšíme se na další přednášky a zdravíme z Brna.